Po podzimním výlovu a vypuštění nového rybníka probíhají od prosince práce na odstranění mikrofilní vegetace spolu s bahnem ze dna rybníka. Tyto práce a s nimi určitá omezení v areálu by měla podle vedení sportovních zařízení skončit do konce února. Veškeré tyto zásahy a přijatá opatření jsou dlouhodobě konzultovány s odbornou firmou, která celoročně kontroluje kvalitu vody v přítoku, monitoruje výskyt nežádoucích i žádoucích vodních živočichů, navrhuje osádku ryb na základě zjištěných skutečností a také se podílela na osazení vodních rostlin v litorálním pásmu, tak aby vše společně přispívalo k co nejlepší kvalitě vody. Podle zkušeností se rybník běžně napouští přibližně 2,5 měsíce. Záleží však na počasí a množství srážek. A tak doufejme, že na letní sezónu už bude napuštěn a návštěvníci si tak užijí vodních radovánek s dobrou kvalitou vody.